Dobře, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Miloš Marek. Miloš Marek. Marek je mimo jiné, ano, velmi krátké jméno. Na pět. Neviděli jste se předtím někdy? Ne? Měli bychom říct, pane Marku, co vy děláte vlastně? Kromě toho, proč jsme se sešli, že jste odborník přes šváby? No, odborník přímo ne, ale spíš takový koníček. Fanda, jako. Jako švábolog, jako. Tak. No jinak ale... povolání technik pro vodní hospodářství. Technik pro vodní hospodářství, ale vaše láska jsou šváby. No, a některý už vidím, jak tam žijou naplno. Tak to můžeme dát sem. Můžeme to dát sem. Můžeme dát sem. A vy máte nějaký problém se švábama? Ne, to je dobrý. Já myslím, že za chvíli mě to jméno vyzvoníte, ani nebudete vědět jak. Vy taky máte problém? Pardon, tohle to je, prosím vás, tohle co? To je ten šváb. To je šváb, ale to je nádhernej, teda obrovský. Můžu si ho, pardon. Můžete, samozřejmě. Co? Aničko, když se na to jméno teďka zeptám. Já, ale... On kouše. Nekouše, on tě má řeže nožičkama. No, neřeže, ale má to ostřejší, no. Jo. Prosím vás, tohle je co, teda? To je šváb. To je šváb, ano. Český název to nemá, takže... No já bych mu řekl šváb královský, teda. On je obrovský, ne? Je docela velký, ne? Jak jste ho sehnal? Normálně se to dá pořídit na... Já čekal, že řeknete, jak mám doma plno. No to taky samozřejmě. To taky, ne? To taky, ano. Ale normálně se to dá standardně pořídit na nějaké teroristické burze třeba. Na téhle burze, to jsem slyšel o tom, tam jich je plno. Prosím vás, nehrozí, že spadne? No. Hlídejte si ho. Dobře. Když tak ani... Dejte mi čas, já se seznámím pak už. Můžeme to vyhandlovat za jedno blbý jméno. Ne, dobře, vytáhneme další. Vytáhneme další a Anička nám je pak podrží. Moc ráda. Je, ten je krásný. A tohle je taky šváb teda, ale... Tohle je taky šváb, ten už český název má. Jo? A ten se jmenuje, nebo nazývá ne, jak? Velkokřídlý. Šváb velkokřídlý. Originálně. Velkokřídlý, originálně. Prosím vás, a vy jste zjistil, že vás zajímají šváby, tak jste si nějaký pořídil. Ano. A teďko, jak je jako pěstu chováte, nebo... Jak je máte? To není tak jednoduchý. No, je to úplně jednoduchý. Jo, v akváriu? Tak, může být akvárium nebo jakýkoliv vlastně plastový box. Ano. Kde... Jméno! To, promiňte, my to bereme od těch nejrostomilejších. Já myslím, že řeknete víc ještě, než chcete. Možná jo. No a máte doma na to nějaký prostor vyhražený? Ano, je na to vyhražený speciálně celá místnost. Celá místnost. Čili tam jsou v boxe? Ano. Udržujete jim nějakou teplotu nebo ano, něco? Musí se tam přitápět, obzvlášť teďka přes zimní období. Přes zimní období. Jak je to, prosím vás, s krmením? Vy jim tam dáte nějaký... No, je to úplně náročný živočich, takže stačí nějakékoliv, vlastně jakékoliv ovoce, zelenina, jo. Nějaké suché rohlíky. A to jim dáte? Ano. Kdy jim to dáváte? Tak nejlepší to je asi k večeru. Jo, proč? Protože přes den žijí jakoby skrytým způsobem života a jo, večer jakoby ojívají. A večer, ačkoliv já většinou je vidím večer taky, no. No, ale vy nemáte takový ty klasiky, takový ty... Ty klasiky ne. Ty ne. A pak jsem četl, že jsou nějaký krmný švábové, nebo... Ano, co? Ano. Co to je? To je takový nepsaný pravidlo, že rozdělujeme šváby tady na chovný a krmný. Tenhle chovnej to vidím, že? Tenhle chovnej. Ty krmní jsou zase, slouží pro potravu ostatním mazlíčkům.
Protože ona to udá. Prostě ne. Už se vám vybavilo to jméno? Ne? Řeknete to jméno nebo bebe lítá? Já mám ráda zvířata, ale to nelítá. Tak co tam máme? Pane Marku, to už máme všechno. To třeba to můžeme nějaké fotografie ukázat. Fotografie ukážeme, dáme si to takhle vedle tady. Aby se nám něco nestalo. Tak, ale třeba když lidi mají šváby a chtějí se jich zbavit, máte na to nějakou radu? Děkuju. Prosím vás, vy teda nemáte asi jenom šváby, ne? Máte víc takových kroků. Mám toho více, no. A co máte ještě? Mě zajímá ta kudlanka hodně. Kudlanka vás zajímá. No, máte? Jo, mám kudlanku. Tam je hrozná věc. Ta kudlanka něčím blízká lidem, že ona po milostném aktu s tím samečkem toho samečka sežere. Nebývá to pravidlem, ale stává se to, ano. Prio? Ano. A co to je? Oni má jako poměr a ona opak sežere. No. No nači, jo, že chce živiny, ona jako, že na základě toho poměru no, čeká. Třeba asi nebyl kvalitní, nebo... Jo, ona ho posoudí a podle no, toho... Asi... Tebe si jar dodám, no. No a to... No dobře, ale tak ty samečci chudáci, a oni to netušej? Netušej. A vy se na to díváte někdy? Ne, nedívám se na to. No to se nedá vydržet, ne? No, to je. A nedá se tomu zabránit, aby ona ho nechala být třeba, kdybyste měl vzácného samečka? Dá se tomu zabránit. Jo, no. Jak? Dělá se to tak, že tu samici předtím nakrmíte. A nebo ona ho opravdu žere z hladu? No. Já myslel, že ona v nějakém ještě opojení z toho aktu... Je možný, no. Ho pozře... A když se předkrmí, tak ona mu dá pokoj? No, ona se věnuje, nebo ještě lepší je, když při tom aktu přímo něco jakoby konzumuje. Ona. Ona. Čili pokud ho neuráží, že ona při tom jí, no, tak... Tak je to na pohodě. Je to šance, jak ho zachránit. Tak, tak. Přesně tak. Vydrž to, ona dostala ohryzek, ale díky tomu přežiješ. Ne, to je hrozně zajímavý zvíře v tomhle ohledu. No a co máte ještě teda? Šváby, kudlanky? Kudlanky, mnohonožky, stonožky, strašilky. To máte? A prosím vás, vy máte nějaký normální byt? No, rodinný takový. Jo, a tam a ještě... ke všemu služební, no, takže... No a tam tomu dáte jako jeden pokoj, nebo? Ano, ano. Jo? Pokoj. Speciálně, no. Čili v tom pokoji máte jenom tyhle živočichy svoje? Ano, přesně tak. A vy, promiňte, máte taky partnerku? No, jo. Mám, no. A ona ví, co máte v tom pokoji? Ví, jo. Jo. A jí to nevadí, jako? Tak, zvykla si už, no. Z začátku trošku to vadilo, takže už... Byla musela být taková tolerantní vůči tomu, ale už... Už jsi zvykla? No. Jo. No ne, tak ono, celá místnost, to je docela dost místa, že jo? A do toho, když si člověk představí, když tam ve dne vyjdete, tak tam není nic vidět, protože jsou všichni schovaný, ne? Tak. A ožijou až přes noc, a to tam zase nejste asi. No tak. No a vy, když si to chcete pořídit, tak jezdíte na tu burzu. Ano. Kolik stojí takovýhle šváb? Takový šváb, to jsou tenhle stejně zrovna ten levnější, takže ten zase to samozřejmě závisí od velikosti toho švába. A proč je levnější malej... tenhle takový pěkný? Se podívejte, Aničko. Běžnej. Mně se ale jako, pardon, ale mně se to fakt líbí, mě to nevadí, ale jakmile to začne lítat takhle velký, tak se bojím, že se něco stane a umřu třeba. A takovýho byste si mohla vytetovat někam? Ne, to bych rozhodně nemohla. No to je krásný. Má i krásnou barvu. Ten druhý je hezčí. No, ale kolik stojí tenhle teda? Tenhle levnější, jak jste říkal. Ten 10 korun max. 10 korun? Ten stojí 10 korun? No, tak to já jich koupím celou bedničku. Proč ne? Se můžem potom domluvit třeba. A on se nějak hodně vyskytuje takhle? No, je docela běžný tenhle. Tenhle je běžný? V kovech, no. Jako v republice. Já ho nikdy neviděl. No, nechodíte na ty burzy asi? No, na burzy nechodím, bo jinak vidím různý šváby jinde, ale... No, tak, no a tam ten druhý, jak jsme měli ten... Tenhle, ten, no. Ten už je dražší, no. To je takový raritnější už. No, no ten tak už... ten kolik, tak jako? Tak do těch 2000, no.
Do 2000, to už je docela drahej, teda. Je choulostivý třeba, kdybych s ním někam jel nebo něco? Pledokam. No dejme tomu, no kdybych se dal třeba do kapsy a šel s ním na zkoušku někam nebo tak. No tak pokud byste se nebál, že mám v té kapsy nějakou vylezeňák nebo no, to by tam nevěleska. Narušoval tu zkoušku. Nebo... No ne, já bych ho dal jako dárek. Jo, jako dárek, to můžete samozřejmě. No a co je ten nejcennější, co máte podle vás? Nejcennější, tak je jich více, no. No z těch všech, my tady máme nějaký fotky taky, ale co vy považujete za takový? Tak jeden, nebo můžeme... Tohle ten, fotky. Co tady máme, že? Ano, tohle to je vlastně ten největší. Tenhle? Ano, to no. Je ten šampion. To je šampion? Mhm, šampionka. Jakož velikostí? Velikostí váhou. I váhou? Mhm. Kolik váží? Když se to provádělo, to měření, tak měla 33,6 gramů. 33,6 gramů. Ano. A zatímco normálně mívají? Tenhle ten druh má tak 22 až 28. A to vy jste jí tak vykrmil? No, to nevím, možná nějaká genetická dispozice. Aha, tak vy máte jenom brouky, třeba ještěrku nemáte? Mám i takové spíš gekony, no, falzumy. Jestli vám to něco říká. Cože? Felzuma. Felzuma, to je bude jako falešná ještěrka, jako... To je takový druh gekona z Madagaskaru. Takový pestře zbarvený, zelený s takovýma červenýma flekama. A falzuma se tomu říká? Felzuma. Hmm. No falzuma. Hmm. Ano. A to je ještěrka taková jako? No, takový spíš gekon, no. Cože spíš? Gekon. Gekon? No. Spíš jako gekon, ano. Ale falzuma. Ano. A, ale trošku je to vzdáleně podobný ještěrce. No, no tak... spíš k tomu gekonovi. No. Spíš gekonovi. Hmm. A gekon jako takový je tak nejvíc podobný čemu? Třeba ještěrce? Pod tvarem těla možná, ale zase tam bude nějaká nějaké taxonomické zařazení, ne? Taxonomicky to bych teď nedělal, ale... Ne, a čemu je ještě podobný gekon? No, tak to je ještěrce třeba. To je ještěrce. Čili, kdybych já třeba viděl gekona, poznám vůbec, že to je gekon, že to není ještěrka? No, poznáte, no. Já? No, já se bojím, že jsem gekona v životě neviděl. Třeba podle prstu na té končetině. To má gekon. No, viděl jste někdy prst, nebo... To ne, oni nikdy nezastavili u mě, jako... Oni tam mají takovou tu, jak má rostnička, takovou třeba takovou tu bouli, oni se tím přichycávají k tomu podkladu, aby... A rostnička má takhle bouli? Oho. To já nevím. Ne? Se oni u mě ty zvířata nepostojí, jako... A rostička má takovou bouli, jo? No, na konci toho článku, aby mohla lépe přilnout. Řekněte mi vy, je to pravda, že teda leze po žebříčku nahoru dolů? Já nejsem rostnička, nebo... Ne, vy, ale že znáte ty brouky. Já vím, tak brouky znám a rostničky, nevím, jako říká se to. No podle Švába, ale počasí nepoznáte. No podle Švába ne, no. A takhle nestala se vám ta strašná třeba věc, nedopatřím, že jste tam vešel a šláp jste na nějaký? To se mi nestalo. Nestalo? A partnerka? Ano. Tam se začal. A rozšlápla toho nejlepšího, ne? Nebo jedno z nejcennějších. Já už teďka dává pozor, takže už to odchytává. To bylo z počátku, no, teď už. To je lepší. Ne, ale to je zákon schválnosti, že jo? Je, no. Právě já tam jdu a nic a ona tam jde a je tam, no. A jeden z nejlepších Švábů byl pryč. A ona má od té doby tady šlic pod okem, ne? Nemá. Nemá, nemá. Takže vy jich máte několik tisíc. Už teď žerou 4 kilo jablek a do toho se množí. No. Čili až mne tam budete dávat 40 kilo jablek, tak je jasný, že se to bude muset řešit. No, tak postupně to samozřejmě musíte nějak redukovat. Už si tam zatančíte s partnerkou. To zase ne, ale... Takovou chřupavou. Chřupáka, no. Chřupáka! Miloš Marek!